Servus lidi, já se Prama, vítám vás u dalšího videa ze hry Mad Max. Jo, už se doma dost nudím, protože za poslední týden a kousek jsem nevylez z baráku, protože holka mi odjela do Chorvatska a já se tím pádem doma nudím. A už jsem, naposled co jsem viděl lidský obličej a nějak jsem interagoval s člověkem, tak bylo asi předevčírem, když jsem si šel koupit novou duši, protože nejsem sice ďábel, ale píchnul jsem kolo. Takže jsem se v Decathlonu zeptal, kde se ženou duši. A to je všechno, jinak jsem s žádným člověkem naživo nemluvil. Takže hej, už začínám přicházet o rozum. A tím pádem je na čase dělat gameplay, protože jsem na goru, takže dělám gameplay. Zapište si to za uši všichni youtubeři. Že stažení magoři. What did I tell you? V8, not V6. Exactly. 8 is the magic number. You and me, we're gonna land a big chief! A bona fide bad boy, huh? 429 cubic inches, 460 horses, holy rolling. Nobody could touch you on the blacktop day or night. Why, you'd be evergreen, eternal, road tripping with the gods! Where is it? Gastown. Then let's go there. No, wait. You can't just go to Gastown. We need armor on my angel for that run. Yeah, it'd take a long time, too. I'd probably need to get a couple of... Scavengers! Get in the car! Wait! It's my tabernacle! Let's go! Get in the car! Come on! Jak se řídí. Děláme Dinky Dýho, potřebujeme Dinky Dýho. Ty smrte, jdu pro tebe. Aha, my ho máme fakt sledovat, jo, jako součást mise. Já jsem si pro ně chtěl prostě jenom jít, protože... Nevím, jsem si chtěl pomstít. Šilháš, Maxi. Počkat, nemůžem. Cheat of the great white. We can make a deal. Jaký pá jejich auta? Ty jsou silný určitě. Promyšlel jsem, že bychom se ještě vrátili a zabili je. A stejně navíc mě trápí, že nemáme Dinky Dýho. Kde je Dinky Dý? What is this place? This part of the Great White is Cheat's territory. Like everywhere else in this realm, it's been overrun by Scrotus. War boy camps and patrols are everywhere. Tak se vystupuje kurva. Takhle. Kde je to zcela? Velice smutný, ale... nápoje. Já mám plný nápoje. Máme tady jiný trable. Tady nejsou ani trable, ale hej, je to důležitý. Půjdem se hnedka stavit za item, jenom. Tohle by se mi hodilo. Třeba benzín. Ale fotka.
Jestli to chcete přečíst, tak si to přečtěte. Mě to nezajímá. Fuck. So it began. Moment. Tohle to chci. Tohle to chci. Pa. Tohle to chci. Pojď, nebo já to nepotřebuju doplnit? Ne, frou. Vole, maxi kriple. Ano. Ascent. Žum. To je nepříjemná výška, fuj. O to bych nevlez. Tohle tohle pohoda, ale tohle ne. Scarecrow. Oil pump, sniper. Top dog. Scarecrow a závod. Oil pump. Jo. Už něco dalšího? Musíme transportovat všechno. Tak ano, tak jsem tady všechno. A my jdem k jí tvoji. Žum. Co to je tamhle? Tam je zřejmě funkční auto, to je jako scrap mobil. Pokud si pamatuju, jak se to jmenuje. Pokud je to scrap mobil, tak by to znamenalo, že bychom mohli mít nějaký free scrapy. A jakože docela dost scrapů, akorát nevím úplně, jak se nám to povede, no. Všem, protože tam, kam jdem, tak tam asi musíme dojet vlastním autem, že? Nebo co ty seš? Ty seš sklep mobil? What the fuck? Tak jo, tak já tě nechám asi. Fuck it, nechci tady zdržovat s tím, že to budu sbírat. Už jenom, protože jsem si zase zapnul ten fucking timer. Tak se ještě rychle zapnu. De. Wow. OK, au. Na tohle to zatím kašlem. Nebojte se, vrátím se. Máme další level, takže se ještě stavíme za tím borcem. Než se rohneme na nějakou další misi. Perhaps these nimble black fingers are skilled in such metallurgy. Are you saying you can build them? If Jeet has the parts I need, I saw one dismantled once. It's not so complex. That's right. Ow! Čuráku. Mě fakt trefil. No to je zmrt. Jsem skutku nečekal. Proč jde za náma ten zmrt? No, on se nás asi vysvěle, když dojdem tam, ne? Will this Jeep recognize you? Good chance he will. Yeah, well, but there are no friends nor favors in this wretched land. Ovšem, tohle je Stronghold. A pokud se nepadlo, tak to, co jsme viděli, tak to byl... Tak Top Dog věc je něco jiného ještě. Že Top Dog by měl být... Takový miniboss. Pokud se nepadlo. Jumbucket! Master Wrench Jockey! And
skilled Blackfinger, who's an acolyte to the Angel Combustion who beseeches you. Who's your driver? Does he have any knowledge of medicine? I fear not. Your pain must linger. I'm sorry, but he is a driver of otherworldly skills. Yes, you see. Why would I need a driver of otherworldly skills? Scrap monkey! Please! Please, we aim to enter the Dead Barrens. And all my gear, it was destroyed. My Infidel scavengers. And we need to heal this machine. If you let us work here, why with his saintly wheel hands and my black fingers, we will deliver to you a bona fide grease pit. Ah, praise be the prophet. Let him inside. Tak jo, tohle je velice zajímavý teďka, protože my se můžeme vozit scrap, a když se budeme vozit scrap, tak to tady můžeme vylepšit. Třeba tamhle. Moment, hele, protože s jí tam budeme asi mluvit docela dlouho. Ne, na tohle se, a fuck, já se nemůžu vylepšit nic, kurva. Já budu mluvit dlouho. For now, not much of a stronghold. Careful now. Don't want to insult a man in his own home. Listen, we used to rule this stretch, and now the warlord controls all and brings only death. Warlord? Scrotus. Scabrous. Killed, I hear. Sawed him up in the head. But his terror outlives him. A proposition, then. I'll weaken their grip on these lands. You give us the use of your garage and tools. Boom! If I thought you could, you'd have a deal. And then what? Gastown. Oh, one peep at the jaw will change your mind. What's the jaw? It's a gate you gotta pass to reach Gastown. Look for it yourself. It's in Dead Barrens Pass. Right, before I do, do we have a deal? Yeah. You weaken the influence of that dead warlord, and we'll have a deal. Weak the influence, jo, ty vole. Takže jako budem tady... Blackfinger working on your car. Needs to be beefed up if you're gonna make good on our deal. Fajtit, vole, s tím, jo. S Adamem Kajumim, vole, nebo co, že máme tohle. Tak. Teď ho mluvit s tebou. I have a deal with Jake. You build me that sniper rifle, then we head out. We have work to do. Praise be! Oh, just you find me the parts, and I'll get cracking. I have it, huh? I have it, Saint. Just help me find the requisite parts and some kind of a trigger mechanism. Oh, you want a trigger, driver? Think we got some old gun junk in the cage. Take a look. Maybe your scrap monkey can make something of it. We don't have anyone to figure that stuff out anyway. Plus, no ammo to talk of. Skutku zajímavé. This should work. Jo, to jako fakt bude celá mise jenom o tom, že budu chodit sama tam a mluvit. Okay. Yes. Tak, ano, máme ještě něco? Ne. Ah! Hele, na to lepší motůrek.
Ne? A? Fuck, nemám prachy. Nemám prachy. A to asi taky nemám prachy. No to vůbec ne. To nemám. To nemůžu. Taky určitě nemůžu, když jsem teďka odemknul první teprve. Tak. Takže potřebujeme se na scrap někde. No, já to nebudu ani koukat. To by nějaký scrap měl být. Co tady porozdít nám třeba něco? Něco seženem. No hlavně, jak jsem říkal, že tady to... Že tady můžeme upgradeit, že jo, teda. Nepočkat, nebylo to bylo místo, kde jsem mohl sebrat ten scrap. Fakt, no nevím, ale můžeme tady každopádně upgradeit. A když budeme upgradeit, tak budeme mít... Tak budeme mít tady třeba možnost, že když se někde bude válet scrap, tak ho seberou automaticky nějaký jejich sběrači. Tím pádem, když zničíme auto, nebude muset vystupovat a brát ten scrap ručně, ale prostě se nám hodí do inventáře. Což se hodí docela dost, taky tady bude možnost, že budou ten scrap prostě sbírat jako průběžně a můžeme se sem stavit. Ne, nemusíme se sem ani stavovat, prostě nám bude přibírat scrap do inventáře sám. Takže moment ještě. Další, co jsem chtěl, tak byly teda gumy. Yes. Mnohem lepší. Už reálně gumový. Nepřeskočil jsem nic, že ne? Ne. Další, co chcem, tak je suspension. A u Maxe nic vylepšit nemůžem? Náhodou. Asi ne, co? Zřejmě ne. Tak jo. Tak teda frčíme pryč, vlastně tady to na špatný staně ten volant. A teďka, než se vrhneme na nějakou další misi, žádám, že... Slide over. Time to put this sniper rifle to the test. Ano. I'm confident it will serve our purposes without fail. Better than I thought. Less balance. Yes, my fingers were controlled by otherworldly forces. Excommunicated! To takový fajnový aimbot v týře. Tak jo. Teďka teda, každopádně. No tak fajn, tak ještě jedem tamhle, no. Máme dlouhou misi. Já jsem teda doufal, že bych se stavil za tím želvotýpkem, víte co myslím. A vylepšil bych se trošku. Ale to asi počká. A jeď. Někdo zařval, ty vole. Zdravím. Nic si nevšímejte. Ne, to jsem nechtěl. Fuck. Zapomněl, jak se používá harpuna, no to je jedno. Tak pojď, já jsem můžu jenom kombat. Fuck! Dauta! Maxi! Nasedni! Ty pičo blbá! Smrde. Co? Tak ty čame, opravuj, já to mezi tím okradu tyhle ty borce. A než okradu tyhle ty borce, tak ty to doufám budeš mít skoro opravený aspoň. A až to budeš mít aspoň skoro opravený, tak rozmlátíme tady to auto ještě. Akorát než bychom rozmlátili, aby to asi za chvilku zabralo, tak to prostě jsme takhle.
Aha, wow. Umři už. Sračko plechová. Výborně. Tak, další skrepík. Tohle bych normálně nedělal, ale ten skrep potřebujeme. Tak jak máme sundat tam na to? Takhle. Aha, musím tam vyskočit na to, ale ne. Tohle kus ze mě vypadal taky dost podezřele, protože tady jsou občas minový pole. A minový pole nejsou fajn. Fuck, sniper. Konvoj! Na to se moc těším. Budeme dělat konvoje. Konvoje jsou strašná prdel. Kde mě nezajímá, sniper, běž do prdele. Jaký máš kurva dostřel? Že jo? Velice ugly thing, tak... Dál jdem. Wow, jo, strč pušku skrz krk. Lepší než strč krk skrz prsty, jo, třeba takhle, takhle se to říká od teď. Ow. I'm gonna take a look. Chupko. Yes, yes, please, hurry back. This is very, very bad, bad terrain. Risky. Moment, ale my dáme kanistr druhej. Pojď sem. Úplně jsem zapomněl hlídat palivo. No, my ho moc dělat nemusíme. Tam necháme a jdeme pryč. Jdeme nahoru. V této týmy si už to teda konečně ukončím, jestli vůbec skončí ještě dneska. Takže zatím mi vypadá, že bude ještě dost dlouho. Někdo tady nebo něco tady? Náboje, který asi nepotřebuju. Nebo jo? Jo, vlastně vystřelil jsem s tou brokovnicí jednou. Ahoj, pánové, vlastně tady ranec. Já jsem tam nějak se to dělal. Fuck, i vejte takhle. No moment, já jsem vyhýlovaný na tohle. Já to musím držet? Fuck. Skoro jdu si tuhej, debile. Žu. Au. Žádný takový. Umřej. Čuráku. What the fuck, to jsem udělal trošku omylem. Fuck, už vás nestíhám. Už vás nestíhám, chlapci. Stačí, stačí. Stačí? Tak co děláš, Maxi? Jdem se ještě pokusit sebrat si tu zbraň, ale to se mi jaksi už nepovedlo. Moment, ale nějaký skrep tady. Ah, yes. Ano, dokonce nám stačí, máme taková mapa. Dokonce máme dost na suspension. Bych prosil.
Ježišpa, to jsem taky nechtěl, do prdele. Jsem takový křivák bizarnej. Tak, co tady máme? Přečtěte si to, já to sedu. Wars, famine, disease, murder, killed us all. Voda, moment, dopijeme to, co máme. A doplníme. Doufám, že jí máte dost. Máte jí sakra dost. Jo, máme 10% bonus, tím pádem se můžeme ještě takhle trošičku napít. A ještě si to doplnit jednou. Já se napiju taky, protože já s toho mám šíšu. Tak. Kdo tady šustí? Tady někdo živej, že? Hehehe. Já vstup pro tebe, sráči. Doufám, že Max není lempl a udrží tu zbraň, když plhá. Fuck. Nasaj dolů. Ty ne, Maxi. Ty vole. Fuj. Jo, mimochodem v této hře je i nějaký stealth, ale vůbec mi nepřijde, že by fungoval. Ty vole, jsem se takže slíknul. Tohle mi fakt nepříjemně. Zajímavé co. A kde zatím je Gas Town? Támhle je Gas Town. No jo. Tak jo. Bude sranda. A mě, když už i Max řekl, že na tohle nejsme ready, tak to je vážný. No. Seběhneme to? Okay. To jsem se tak. If I bring in the parts. Kam jsem se to sakra dostal? Na nějaký koupelny, vole. Já nevím, kudy ven, tady vždycky tak zmatený tady. Scrap! Give me your scrap. Kašlo na to. Si se skáču. Your plans for this car, building it up. You gotta do it before we can get past the jaw. His black fingers are ready to dance, Saint. Oh, and I know just the steps too. It's called the Jack, a wasteland classic. We pull it off and our chances of survival grow tenfold. Then the harpoon. Soon. But she needs the basics first, huh? The car is weak. Agreed. Let's return to Jeets first, huh? Then I'll show you the plans. Takže ještě musím, ne, konečně, mise hotová, ty vole. Uf. No.
Takže to by bylo všechno pro tenhle ten part. Doufám, že jste si ho velice užili. Pokud jo, tak tam hoďte like. Pokud jste si ho užili fakt hodně, tak tam dejte odběr. Pokud jste si ho zase tak moc neužili, tak tam hold, dejte dislike a klidně mi napište do komentářů, proč jste si ho neužili, já jsem stále ještě ochotný to změnit. A uvidíme se zase příště. Zdarec.